V tomto videu si ukážeme, jak funguje systém Orgaline, což je systém vnitřního členění pro zásuvky Tandem Box. Ačkoliv se to na první pohled může zdát komplikovaný systém, tak je ve své podstatě velice jednoduchý. Tady na stole vidíme všechny prvky, z kterých se systém Orgaline pro zásuvky skládá. V podstatě to jsou to tři sady misek, tři sady rozdělovníků a tři kombinované sady. Potom k tomu máme tři takzvané pomůcky do kuchyně, což jsou řezačky na folie a držák nožů. Ty sady misek primárně slouží pro ukládání jídelních příborů, proto o nich někdy taky mluvíme jako o příbornících. To znamená, budeme si tady u toho říkat, že jsou to příborníky. Ty sady rozdělovníků jsou v podstatě takové rámečky, které rozdělují ten prostor pro ukládání různých věcí. A potom tyhle ty tři kombinované sady jsou vlastně kombinace těch misek, nebo řekněme příborníků, s těma rámečkama, to znamená s rozdělovníkama. Každý z těchto prvků má vlastní objednací číslo. To znamená, že můžeme ty prvky mezi sebou různě kombinovat a do šuplíku je dávat podle toho, co potřebujeme uložit a jakým způsobem. U všech těch prvků existují dva základní tvary. Sada misek je vždycky takhle profilovaná. Ten rámeček, do kterého se ty misky vkládají, má z jedné strany jenom takovouhle lištu a profilovanou tu koncovku, tak aby bylo možné ten rámeček přirazit bočnici. Ta bočnice je profilovaná úplně stejně, takže aby jsme tam ten rámeček mohli přirazit, tak je tam ta profilace. To znamená, že misky vždycky přikládáme k bočnici. Na rozdíl od toho, ten rozdělovník má z obou stran rovné strany a pokud bychom ho dali k bočnici, tak díky tomu, že ta bočnice je profilovaná, má takový náběhy dolů ke dnu, tak nám tady potom vzniká taková nevyužitelná mezera. Je to tak maximálně na hromadění nečistot. Proto ten rozdělovník, to znamená ten rámeček, nemůžeme dát až k bočnici. Musíme si tady nechat nějaký prostor. Takže zásadně misky k bočnici, rámeček dál od bočnice. A tady vidíme, že ty tři sady misek mají tři různé šířky. A jeden ten modul má zhruba 10 cm s nějakou rezervou. Není to úplně přesně, ale pamatujme si 10 cm. To znamená, tenhle ten prvek má jednu šířku, tenhle ten prvek má dvě šířky, to znamená dohromady zhruba 20 cm. A tenhle ten prvek má tři šířky nebo tři moduly a má dohromady zhruba 30 cm. Stejně jako u těch příborníků, i ty rámečky, ty rozdělovníky mají tři různé šířky. Jedno pole zase zhruba těch 10 cm, pak je vlastně dvojitý pole, který má zhruba těch 20 cm a spojený vlastně to jedno úzký, jedno široký pole, to znamená dohromady jsou to tři moduly, které mají zhruba 30 cm. Tak a stejně u těch kombinovaných sad vidíme, že máme tři šířky těch prvků. Ta nejmenší je vlastně kombinace jednoho pole příborníku a jednoho pole rozdělovníku, to znamená, má to šířku zase zhruba těch 20 cm. Ta prostřední kombinace má 30 cm a ta nejširší kombinace je vlastně kombinace
trojkového příborníku a jednoho pole rozdělovníku, takže to má zhruba 40 cm. Takže jak jsme si řekli, tohle jsou všechny základní prvky. Tři příborníky, tři rozdělovníky, tři kombinace a tři pomůcky do kuchyně. Důležité je si zapamatovat, že mají různé šířky, buď jedno, dvě, tři a nebo čtyři pole a každý to pole má zhruba 10 cm. Budeme to potřebovat pro výběr těch jednotlivých prvků v závislosti na šířce zásuvky. Aby jsme mohli zjistit, jaké prvky můžeme použít, respektive kolik se nám jich do zásuvky vejde, potřebujeme zjistit rozměry. Určující jsou dva rozměry. Šířka korpusu a jmenovitá dílka výsuvu. Tu šířku korpusu nejsnáz zjistíme tak, že změříme čelo a zaokrouhlíme na nejbližší vyšší centimetr. To znamená, tady mám naměřeno 896 mm, takže šířka korpusu je 900 mm. Pak potřebujeme změřit hloubku zásuvky, nebo jak my říkáme, jmenovitou délku. A ta se určuje tak, že se změří prostor zásuvky mezi čelem a zádama a zaokrouhlí se na nejbližších vyšších 5 cm. To znamená, tady mám naměřeno 476, tak nejbližší vyšší 5 cm je 500. Takže tady máme jmenovitou délku 500 mm. Ty prvky vnitřního členění se vyrábí pro jmenovité dílky 450, 500, 550, 600 a 650 mm. Proto zaokrouhlujeme na nejbližších vyšších 5 cm. Takže na začátku jsme si říkali, že ty prvky mají určitou šířku. Skládají se z jednotlivých modulů a u každého toho modulu počítáme 10 cm. To je zhruba tato šířka. A ty prvky jsou potom na jednu šířku, dvě šířky, tři šířky anebo čtyři šířky. To znamená, máme jedničkový moduly, dvojkový moduly, trojkový a čtyřkový moduly. Tak, a jak jsme si změřili, tak šířka korpusu je 90 cm. Když si vezmeme, že každý modul má 10 cm, znamená to, že máme k dispozici 9 modulů, který můžeme do té zásuvky použít. Pozor na to. Vzhledem k tomu, že musíme počítat s nějakou tloušťkou korpusu, tloušťkou bočnice a to z obou stran, tak jsou tady určitý úbytky. To znamená, že pro tu čistou šířku máme o jeden modul k dispozici míň. Takže znova, pro 900 nebo 90 cm široký modul máme k dispozici 8 modulů v té vnitřní šířce. Tak a teď už tady máme nějaký prvky umístěný. A když se podíváme, tak tady na jedné straně máme trojkový prvek, to znamená tři moduly. Z druhé strany máme taky trojkový prvek, jeden, dva, tři moduly. To je dohromady 6 modulů. A protože máme k dispozici 8, tak se nám sem vejdou ještě dva moduly. Takže můžeme použít takovýhle dvojkový rozdělovník, který sem vložíme. A to je maximální počet prvků, který do takhle širokého šuplíku můžeme vložit. Další už se nám sem nevejde. Zbývají nám tady nějaký mezery mezi tím. Můžeme ty prvky přirazit k sobě, aby tady vznikla nějaká využitelná mezera. Ale znovu máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 modulů v 90 cm širokém korpusu. Teď si to ukážeme ještě na jiném rozměru zásuvky, takže zase změříme si šířku korpusu. Naměřili jsme 596, to znamená, je to 600 mm, takže máme 60 cm široký korpus. Jak jsme si říkali předtím, jeden modul
z těch 6 odpočteme na ty ubytky, které jsou u bočnic, a zbývá nám pro to využití 5 modulů. Tady vidíme 1, 2, 3, 4, 5. Znamená, máme využitej celý šuplík 5 modulama. Vidíte, že tady zbývá nějaký prostor a tenhle ten prostor pro někoho může být obtížně využitelný. Nemůžeme tam dát žádnou větší věc. Můžeme tedy snížit počet prvků. To znamená, že můžeme tady tohleto pole ubrat. A dát si sem jenom sadu misek. Teď už nám tady vzniká prostor poměrně dobře využitelný. Jak jsme si říkali, pokud chceme začínat u bočnic, ať už u jedné nebo u druhé, vždycky musíme k bočnicím dávat misky. Je jedno, v jaký šířce, ale musí to být prostě sada misek. Tady jako varianta ještě se nabízí jedničkový modul, jenom rámeček, který nám ten prostor rozdělí na dva menší prostory. Zase někomu to může vyhovovat, někomu ne. A samozřejmě máme možnost snížit počet těch modulů jenom třeba na ten příborník. Tady máme trojkový modul a zbytek zásuvky zůstává prázdnej, protože tady můžeme mít nějaké větší věci, které by se nám nevešly ani do toho rámečku. Může nám stačit pro to využití tady tenhle ten prázdnej prostor. To znamená, nemusíme vždycky použít maximální počet modulů. Můžeme těch modulů mít míň, ale nikdy ne víc, protože by se nám tam nevešly. Samozřejmě ne všechny korpusy mají šířku 600, 800 nebo 900 mm. Jsou samozřejmě korpusy, které mají tu šířku někde i mezi. Takže pokud například máme šířku 730 mm, tak zase odpočítáváme těch 10 cm na úbytky boků korpusů a bočnic a zbyde nám 63 cm. Nemůžeme mít 6,3 modulu, to znamená, počítáme 6 modulů. Takže pokud to nevychází na celý desítky centimetrů, tak je potřeba těch modulů počítat jenom to, co vychází na celý moduly. My si sestavili takovouhle zásuvku. Je tady maximální počet těch 8 modulů a skládá se to ze 3 prvků. Takže ty prvky jsme přivezli domů, nebo nám je dovezla přepravka a máme je na stole. Takže teď si ukážeme, jak se ty prvky vybalí a co je uvnitř. Takže jako první máme sadu misek v šířce 3 modulů. Je to v podstatě nejběžnější prvek, standardní příborník pro jídelní příbory. A skládá se z rámečku a 3 dlouhých a 3 kratších misek. Jako druhý prvek tady máme rozdělovník. A ten už je dodávaný takhle v rozebraném stavu, aby ta krabice byla co nejmenší. Jsou tady 3 nerezové podélné prvky. Dvě sady koncovek, jedna pro to uší pole a jedny koncovky pro to širší pole. Ty koncovky se poznají podle toho, že mají z jedné strany takovýhle silikonové packy, o který se vlastně ten rozdělovník opírá mezi čelo a záda výsuvu. A pak máme do každého pole jednu příčku. Teď si to složíme do těch příček, se zasunou koncovky.
Jak jsem říkal, mají tady takový silikonový packy, který slouží k rozepření mezi záda a čelo. To znamená, ty packy musí směřovat ven z toho rozdělovníku. Nasadíme druhou příčku. Znova koncovka pro širší prvek. A tím je složený ten rozdělovník. Ještě si tam potom do toho můžeme uchytit příčky, které na těch koncích mají takový výstupky, které zapadají do těch perforací, které jsou v těch podélných prvcích. A ty příčky jsou takhle napružený, pružinový a tím pádem umožňují to uchycení do těch podélníků. A třetím prvkem je ta kombinovaná sada, kde je vlastně úzká jedničková sada misek, to znamená zase rámeček, dvě misky do toho, jedna taková dlouhá, jedna krátká, prakticky čtvercová miska. A k tomu jeden zase ten nerezový podélný prvek, koncovky a jedna příčka. A tady se postupuje stejně jako u těch rozdělovníků. To znamená, i ten rámeček toho příborníku má v sobě tu rybinu pro osazení koncovek. Takže to takhle na sebe napojíme. A zase si tady můžeme do vybraného místa dát tu příčku, takže takhle potom vypadá ten kombinovaný prvek. Takže začneme umístěním toho příborníku, který se skládá z rámečku a jednotlivých misek. Jak jsme si říkali, tak jedna strana toho rámečku je přizpůsobená pro umístění k bočnici. To znamená, chci mít ten příborník tady napravo, tak si ho umístím takhle. Ovšem, tady vidíme takový vymezovací plast, který by měl být vždycky vzadu. A pokud ten příborník potřebujeme otočit, tak jednoduše ten plast vyjmeme směrem nahoru. Jsou tady takové háčky, které se zaháknou do těch otvorů. A ten plast si přesuneme do zadní části a tím jsme vlastně z toho udělali příborník pro umístění vpravo, pravý příborník. A teď už do toho jenom vložíme vaničky. Ty je možný ukládat několika způsoby, buď to můžeme mít takhle, můžeme si klidně dvě z těch misek otočit takhle, můžeme dokonce ty misky mít napříč. V podstatě, jak kdo potřebuje, jak kdo preferuje, tak si ty misky může v tom rámečku uspořádat. Takže jako další prvek tady máme tu kombinovanou sadu, kde je zase na jedné straně ta sada misek určená pro přiražení k bočnici, to znamená, dám si ji tady k bočnici. A do toho ty misky. A jako poslední prvek tady do toho prázdného prostoru vložíme ten rozdělovník. Takže tady máme těch 8 polí. Ty misky jsou určené pro ukládání jídelních příborů, to jsme si říkali, je to celkem jasný. Ty prostory těch rámečků nebo rozdělovníků se dají využít buď to pro ukládání různých předmětů na volno,
Ale taky po vyndání té příčky je možný ten prostor využít pro pomůcky do kuchyně, které jsme si na začátku představovali. Takže tam můžeme vložit buď držák nožů a nebo tam můžeme vložit řezačky folií. To znamená jak potravinové folie, tak alufolie. Stejně tak, pokud chceme využít jenom jednu tu řezačku, tak ji můžeme umístit tady do tohoto užšího prostoru, do té jedničky a zkombinovat to třeba s tím držákem nožů v jedné zásuvce. Ty řezačky mají tady takhle na dně takový fixační šrouby, pomocí kterých je možné tu řezačku zafixovat do dna zásuvky. To znamená, že tu řezačku můžeme použít i na volno. Pokud tady máme dostatek prostoru, tak tu řezačku můžeme klidně přirazit třeba k tomu příborníku, přišroubovat do dna a můžou fungovat i bez těch samotných rámečků. Stejně tak ten držák na nože má možnost přišroubovat do dna, to znamená, dá se umístit zase klidně i bez toho rámečku. To umístění v těch rámečků má tu výhodu, že nám přesně vymezuje ten prostor a že když si tady potom dáme nějaké věci, tak se nám nemůže dostat k tomu držáku. Takže nejčastější hloubkou nebo jmenovitou dílkou je pětistovka. To si tady ukazujeme. Pokud budete plánovat jiný jmenovitý dílky, tak pozor na to, že v těch prvcích se mění počty vaniček. A abyste zjistili, jak ty jednotlivé prvky vypadají v těch ostatních jmenovitých dílkách, tak link na stažení brožury najdete v popisku videa. Kromě těch jednotlivých prvků můžete pro takový ty nejběžnější šířky použít kompletní sety, které vyplňují zásuvku od kraje do kraje. Máme je pro šířku korpusu 600, 900 a 1200 mm. Tady vidíme tu nejširší, tu 1200. Výhodou toho setu je to, že to objednáte celý pod jedním číslem. Nevýhodou je to, že to musíte vzít tak, jak to je. Nedá se v tom dělat žádné změny. Ty sety existují pro každou tu šířku ve dvou variantách. Jedna je určená pro ukládání jídelních příborů a ta druhá varianta je takzvaná univerzální sada, která slouží pro ukládání všeho ostatního. Tady vidíme sadu pro šířku 900 mm a zase ve dvou provedeních, jedna pro ukládání jídelních příborů. I tady vidíme dva příborníky a jedna sada univerzální pro ukládání ostatních věcí. Ještě bych zmínil jednu věc. Součástí těch sad jsou i speciální koncovky, který vlastně tu sadu uzavírají u zad a u čela, takže v té mezeře, která vzniká mezi těma jednotlivýma prvkama, nejsou vidět záda. Tyhle ty koncovky jsou pouze součástí těchto sad a nedají se objednat samostatně. A tady třetí sady jsou pro šířku korpusu 600 mm a zase tady nahoře vidíme sadu pro ukládání jídelních příborů a druhou sadu, takzvanou univerzální, pro ukládání ostatních věcí. Takže jsme si ukázali, jak funguje Orgaline, jak vybrat jednotlivé prvky v závislosti na šířce zásuvky a účelu, pro který ho chceme použít, a taky
jak ty jednotlivé prvky vybalit, poskládat a vložit do zásuvky. V popisku videa najdete link na brožuru, kde jsou uvedené objednací kódy na kompletní sortiment systému Orgaline.